Dobrý den, dnes se budeme věnovat myšlení Jeana Baudrillarda, francouzského filozofa, sociologa, myslitele, který prochází napříč tedy různými kategoriemi. Sám se za filozofa ani sociologa programaticky pokládat nechce. Dokonce jeho myslitelské naladění je spojeno s určitým antiintelektualismem, se vlastně zavržením teorie a jejím zničením. Začneme stručným přehledem jeho teoretických východisek a zdrojů. Kategorie poststrukturalismus nepatří tedy k těmto východiskům nebo zdrojům, ale je to pojem, pod který je schematicky Baudrillard řazen. Poststrukturalismus označuje vlastně myšlení francouzských intelektuálů, filozofů, ale také literátů a historiků a různých lidí z různých oborů druhé poloviny 20. století, od poloviny 60. let až do začátku 21. století a vlastně až do současnosti. Patří mezi poststrukturalisty, patří francouzští autoři jako Gilles Deleuze, Félix Guattari, Jacques Derrida, Jean-François Lyotard. A mnoho dalších autorů. Tady jste jako zakladatelské skupiny. Poststrukturalismus se mimo jiné vyznačuje tím, že je to myšlení radikální ve smyslu politickém, ale teoretickém. Vychází ze spojení marxismu, psychoanalýzy, semiotiky, sociologické analýzy a samozřejmě lingvistického strukturalismu. Čili jako popsat nějak jednoduše a stručně všechna ta východiska úplně nelze bez porozumění těm jednotlivým přístupům, které se u poststrukturalistů a u Baudrillarda vlastně propojí dohromady a vytváří výbušný koktejl myšlenkový, který se jaksi krajinou filozofickou 20. století prohnal do jisté míry jako jakýsi uragán, který rozvířil a všechno a rozboural dosud obvyklé způsoby myšlení, které fungovaly, dejme tomu ještě, do doby před druhou světovou válkou. V případě Baudrillarda je tenhle přístup filozofický spojený vlastně, a nejenom v jeho případě, je spojený s kritikou současné civilizace. Ve smyslu jaksi globálně rozšířené technologické verze modernity, která mimo jiné také skrze právě média, mediální technologie pronikla celý svět a ovládla ho. Radikalitu Baudrillardova myšlení nelze nikdy podceňovat, naopak.
setkání čtenářské a myslitelské s Baudrillardem je skutečně otřásající, protože jeho způsob myšlení a jeho jaksi ostrost výrazu je nevídaná. Souvisí to s jeho láskou nebo s jeho prostě inspirací u Nietzscheho. A to ne z hlediska nějakých nietzschovských ani tak pojmů, jako spíše z hlediska přístupu k myšlení. Baudrillard je člověk, který myslí provokativně, myslí v paradoxech. Nikdy nezůstává u nějaké jako jednou vyřčené definice a jasně nazřené pravdy. Myšlení, stejně jako skutečnost, se v jeho podání neustále mění a neustále bují a zase se jako hroutí do sebe. Čili to, ten jeho přístup je velmi dynamický, nestabilní a není snadné se v něm zorientovat. Ta nietzschovská inspirace je také patrná v tom, že jeho myšlení nemá být nějakým pouhým popisem, i když samozřejmě tam najdeme i prvky určitého pozitivismu, ale má být jaksi spíše útokem na skutečnost. Čili to, co on tvrdí, nejsou žádné pravdy, které bychom si měli zapamatovat. Jsou to jaksi výzvy k boji. Jsou to otevřené provokace často. Baudrillard se nebojí tematizovat věci, které se v rámci filozofie a v rámci jaksi seriózního akademického diskurzu příliš nedělají. Například jedním z jeho důležitých témat je pornografie. Smrt. Nebo také kanibalismus. Ale to jsem vybral schválně jenom ty jako extrémní některé momenty. No, jeho samozřejmě myšlení je vlastně založeno velmi široce a souvisí s tím, že on vlastně vyučoval sociologii a spoustu jako zdrojů v jeho myšlení vychází ze sociologických a etnologických teorií nebo perspektiv. Což souvisí s tím, že vlastně on poskytuje takové jako velké všeobsáhlé analýzy toho, jakým způsobem funguje současná společnost a současný svět na všech jako různých rovinách. Jak na rovině sociální, tak na rovině technologické, jak na rovině kulturní, na rovině informační. A jeho myšlení je vlastně filozofické také, takže velkou roli v něm hraje semiologie, respektive spojení nauky o znacích s ontologií, problém vztahu skutečnosti a obrazu, čili reprezentace je pro něj jako vlastně jedním ze zásadních. K jeho východiskům patří také například patafyzika a dadaismus. Jeden z jeho pozdních textů je přímo věnován patafyzice jako takovému zvláštnímu druhu vlastně odvratného myšlení. Myšlení, které jako případě třeba dadaismu se celá rozchází
s nějakou přísnou logickou racionalitou. Jeho nástrojem je spíše a zejména ironie. Ironie tedy jaksi v sokratovském a kierkegaardovském smyslu. Ironie ve smyslu podvracení a převracení našich základních domněnek a přesvědčení. K jeho důležitým souputníkům myšlenkovým patří samozřejmě Michel Foucault, jeden z programových baudrillardových spisů se jmenuje Zapomeňte na Foucaulta, ve kterém představil velmi jako tvrdou a radikální kritiku Michela Foucaulta. S jeho vztahem k ničemu souvisí také jeho otevřený nihilismus. Nihilismus, který ale má trošku jiné kontury než tradiční filozofický nihilismus, jak ho známe třeba právě od Nietzscheho. Je to zase jako nihilismus obrácený na ruby, nihilismus ne jako něco, k čemu můžeme myšlenkově dospět, ale spíš právě jako východisko, kdy vlastně Baudrillard neustále konfrontuje dva základní body skutečnosti, a to je realita a nicota. Které se v tom jeho myšlení neustále potkávají a vzájemně se jako oplodňují. Jo, to je takový ten základní ontologický moment. Realita s nicotou se proti sobě obrací a z toho jejich jaksi setkání vzniká svět vůbec. Mám tady ještě jeden prvek asi, který bych chtěl vysvětlit, ikonoklasmus. Ikonoklasmus jako obrazoborectví. A to ve dvojím smyslu. Jako obrazoborectví na rovině, dejme tomu, teoretické nebo filozofické, kdy Baudrillard opakovaně tvrdí, nesnáším kulturu, nesnáším intelektuály. Když jich vidím víc pohromadě, tak se snažím utíct. Teoretizování a filozofie je jako něco zvráceného vlastně do jisté míry z jeho hlediska, respektive něco bezúčelného, něco, co nám vlastně v naší situaci nakonec nepomůže. A proto je potřeba ho jako rozvrátit zevnitř, což Baudrillard dělá. Ikonoklasmus v druhém smyslu je to tradiční jako pojetí ikonoklasmu, čili nenávist vůči obrazům. V náboženském kontextu, že ikonoklasmus znamenal jaksi ničení, vyobrazení Boha. A u Baudrillarda je vlastně ten moment ikonoklasmu spojen právě s jeho filozofií médií, s jeho vlastně radikálním postojem vůči problému obrazu, zobrazování a vůči vlastně právě mediálnímu světu, ve kterém žijeme, který tedy je světem vlastně obrazu. V širokém slova smyslu nejenom jaksi obrazů nějakých malovaných, ale toho, co je zobrazováno pomocí technologií. A co může být vnímáno nejen zrakem, ale i sluchem. Protože filmy jsou audiovizuální obrazy, dejme tomu.
Na tomto obraze vidíte názvy základních Baudrillardových knih. První kniha, kterou se zapsal do dějin evropského myšlení, je Systém objektů, která vyšla v roce 68 a představuje velmi podrobnou analýzu technologické společnosti, zaměřenou ovšem na objekty, na to, čemu říká objekty, čili na systém vlastně předmětů, s kterými zacházíme a které nás nějakým způsobem determinují v tom, kým jako lidé jsme. Potom důležitým knihám teda patří konzumní společnost. Téma konzumu se je jedním z hlavních motivů Baudrillardova myšlení. On je vlastně jako všichni poststrukturalisté, kteří působili v 60. letech, inspirován marxismem a marxistickou kritikou kapitalismu a té moderní společnosti. A téma konzumu se pro něj vlastně stává takovým základním analytickým nástrojem, pomocí něhož vlastně opravuje Marxe a Marxovi se vzdaluje. Další kniha, Symbolická výměna a smrt. Tam se vlastně dotýká dvou hlavních motivů jeho myšlení, totiž problému symbolu, respektive znaku, vztahu znaku a reality a také smrti, která v jeho myšlení hraje zvláštní pozici, jak uvidíme za chvíli. Za takový základní programový spis můžeme považovat tedy knihu Oublie Foucault, Zapomeňte na Foucaulta. V češtině potom vyšla kniha o svádění, De la seduction, o svádění. V češtině vlastně vyšly pouze tři Baudrillardovy knihy. Kromě té knihy o svádění potom Dokonalý zločin a Amerika, kdy ten Dokonalý zločin, Le crime parfait, je vlastně takovým ontologickým spisem. A Amerika, to jsou vlastně jeho takové zápisky z cesty po Americe, které vlastně vyjadřují jeho postoj k té současné civilizaci. Pro nás je vlastně také velmi zajímavá a důležitá kniha Simulakra a simulace, ve které vlastně formuluje právě svoji tezi hyperreality. My se v dalším průběhu této přednášky budeme zabývat tedy systémem objektů, pár úryvky z této knihy, knihou Simulakra simulace a potom ještě jedním krátkým textem, který se jmenuje Co děláš po orgii? Těch Baudrillard vydal vlastně desítky knih za svůj život. Poslední vyšla v roce 2008, už posmrtně. A jejich přehled můžete teda najít na této adrese, kde to je tedy ve francouzštině s francouzskými tituly na Wikipedii. Takže tam se na to můžete podívat. Na tomto slajdu vidíte takovou myšlenkovou mapu základních pojmů, s nimiž Baudrillard pracuje.
Samozřejmě je to velmi zjednodušené a spousta tam toho chybí, protože Baudrillard je autor velice plodný a vlastně ve svém psaní napodobuje nějakým způsobem to, jak chápe skutečnost. Totiž skutečnost už od té jeho první knihy, ta jako naše skutečnost, ve které my žijeme, současná skutečnost této technologické civilizace je typická jako obrovským bujením, růstem věcí, které se pořád objevují a mizí. A stávají se dokonce nějakém smyslu důležitějšími než lidé. No. Tady v této části jsou pojmy, které se vztahují vlastně k jedné té zásadní linii Baudrillardova myšlení, kterou je psychoanalýza. Navazuje víceméně na Freuda, ale obecně jako všichni poststrukturalisté se s ním jako vypořádává po svém. Jo, velmi důležité jsou pro něj pojmy právě jako touha, s kterými se můžeme setkat v celém tom francouzském myšlení. Touha jako nevědomý impuls, vlastně, který řídí člověka, stejně jako smrt, jo, put smrti freudovský, který je nějak jako zabudován vlastně do našeho nevědomí a který řídí naše jednání. Jo. Důležité je pro něj také téma svádění, které vysvětluje teda ve svém textu o svádění, kdy svádění je určitá strategie, vlastně jak zacházet s realitou, aniž by byla přímo ukázána, vyslovena, jak ji zakrývat částečně a tím lákat člověka, aby se ujali jednání. Se tím sváděním přímo zabývat nebudeme, ale je důležitý u Baudrillarda kontrast mezi sváděním a obscenitou, kdy obscenita je pro něj naprosto vlastně transparentní ukázání skutečnosti, která už postrádá jakékoliv tajemství, je plně zvládnutá, plně manipulovatelná, plně technologicky kontrolovatelná. A není v ní už jako ani nejmenší místo pro nějaké myšlení nebo tázání. S tématem obscenity, které si na závěr jako lépe vysvětlíme, souvisí také téma vraždy. Ve svém textu Dokonalá vražda mluví Baudrillard o vraždě jako o těm ontologickém vlastně postoji, totiž mluví o vraždě skutečnosti, o vraždě reality tedy, kterou jsme dokázali úplně zničit. Tím, že jsme ji proměnili na její nápodobu, která už se ale ničemu nepodobá. Jo, to potom souvisí s problémem simulakra a simulace, kterými se budeme za chvíli zabývat. Simulakrum a simulace se samozřejmě vztahují k problému reality. Jo, problém reality, jako všechny problémy a pojmy u Baudrillarda, je dvojznačný, přinejmenším. Baudrillard ho nikdy nedefinuje.
přesně, neříká, co tím vlastně myslí, tím pojmem realita, ale myslím si, že je velmi užitečné chápat realitu v jeho pojetí tak, že realita je něco, co se vzpírá uchopení, co klade odpor, co nelze vlastně ukázat, co nelze zaznamenat, co vždycky uniká. A právě v případě vlastně přemýšlení o simulaci a simulakrech jako určitých symbolických nápodobách skutečnosti, které už se ale k žádné realitě nevztahují, které jsou sami do sebe uzavřené a zaciklené obrazy bez referentu, bez něčeho, k čemu by odkazovali. Jo, tak tyto dva pojmy potom vlastně vedou k formulaci jiného pojmu, jako kterým je hyperrealita. Realita, jaksi, která překonala realitu. Realita, která již je ovládnutá. A tím pádem vlastně to není už žádná realita. Proto vlastně v celém svém díle, jak sám tvrdí ve svých rozhovorech, ho neustále zajímá mizení. Mizení reality jako něčeho, co je nedosažitelné, co nemůžeme vlastně nikdy popsat, protože jakmile, že samozřejmě to popíšeme, tak už se to stává jenom jakýmsi symbolem v rámci našich popisů a v rámci naší literatury a vědy. A přestává to být opravdu realitou v tom pravém slova smyslu. No, takže Baudrillard vlastně v celém svém díle, jak říká, sleduje mizení skutečnosti, mizení vlastně toho, co by ještě nám mohlo klást odpor. A v tomto procesu mizení jako povstává jako to, čemu říká hyperrealita. Přičemž nějakým způsobem to tady souvisí s virtuální realitou. V tom technologickém smyslu. Celé potom Baudrillardovo myšlení je, jak už jsem říkal, kritikou současné společnosti a kultury, která vychází z marxistických základů, z kritiky kapitalismu jako vládnoucí formy výroby a konzumu a vůbec jako organizace celé společnosti. Přičemž ta současná moderní, stále ještě moderní, postmoderní verze modernity je, ta naše moderní společnost je základním způsobem technologická. Baudrillardově myšlení se také jako musíme uvědomit, že se tam objevuje jako důležitá linie toho myšlení, je právě strukturalistická v tom smyslu, že se dívá na společnost a na člověka a vůbec na realitu jako na určitý systém, v němž jednotliví lidé jsou pouze prvky, které hrají nějakou roli v uspořádání celého systému, který je ale vlastně mnohem důležitější a určující pro to, kým ty prvky jsou, než ty samotné prvky. Čili objevuje se tam motiv, který je spojován s pojmem smrt subjektu. Jo? Určitá posthumanistická linie myšlení, pro níž vlastně člověk není jako jednotlivec, jako individuum s vlastním rozumem důležitý. Jo? Protože ho jako řídí nevědomé
struktury a síly toho celého jako systému skutečnosti, v němž existuje. Po tomto stručném úvodu se už můžeme obrátit ke konkrétním textům. První čtyři ukázky jsou tedy z knihy Systém objektů, Le système d'objet. Objet, neumím moc francouzsky, teda vůbec, tak omluvte moji výslovnost. Samozřejmě ty texty mám k dispozici v angličtině. V češtině bohužel k dispozici nejsou, čili musíme se vystačit s tím anglickým textem. Tohle je úplný úvod. Tohle je vlastně první věty, kterými ta kniha začíná. Mohli bychom klasifikovat obrovský růst objektů, tak jako to děláme u flory a fauny. Včetně jejich tropických a glaciálních druhů, náhodných mutací a variant ohrožených vyhynutím. Naše městská civilizace je svědkem stále se zrychlujícího procesu vytváření produktů, zařízení a přístrojů. Ve srovnání s nimiž se lidstvo zdá být obdivuhodně stálým druhem. Východiskem teda té knihy je analýza městské civilizace, jak tady říká, z hlediska toho, co je označováno jako systém objektů. Baudrillard se tady vlastně staví do role jakéhosi biologa, který ale se nezabývá rostlinami a zvířaty, ale věcmi. Věcmi, které každodenně používáme, s nimiž žijeme a které ovlivňují to, jakým způsobem žijeme. No a tady už se dostáváme samozřejmě k tématu technologie také a médií. Protože když si zase vezmeme na pomoc základního teoretika analýzy médií, což je Marshall McLuhan, tak víme, že technologie můžeme chápat jako extenze, jako rozšíření lidské existence, která proměňují způsob této existence. Takže z tohohle hlediska k tomu přistupuje také Baudrillard. Věci ho zajímají ne jako nějaké věci o sobě, ale jako součást systému civilizace nebo sociálního systému, ve kterém jsou používány a který vlastně utvářejí. Čili my se tady u Baudrillarda můžeme setkat s něčím, co se ve filozofii rozvinulo až vlastně v posledních letech, což je takzvaně objekt orientovaná ontologie nebo objektově orientované myšlení. Myšlení, které nevychází z přednosti subjektivity, jak to známe v moderní době od Descartes, nebo jak to známe ve fenomenologii, kdy vlastně skutečnost je nahlížena z hlediska toho, kdo ji zakouší, kdo ji vnímá. Jo, tohle tady jako se setkáváme s úplně obráceným pohledem, s takovou materialistickou vlastně ontologií, s Marxem orientovaným přístupem ke světu, který je materialistický,
ale ne v nějakém primitivním smyslu. Baudrillard v první řadě, tedy v této knize a obecně ve vztahu k médiím a technologiím, zajímá ten materiál a jeho vlastně vztah k lidské skutečnosti. V tomhle dalším citátu tedy se to jeho pojetí objektů zpřesňuje. Na mnohem vyšší rovině si tedy formální, funkčně, strukturální analýza z Creeda Gideona, která je jakousi epickou historii technických objektů. Čili tato analýza Nouc zaznamenává změny v sociální struktuře spojené s technickým vývojem, ale zřídka kdy se věnuje takovým otázkám, jak jsou objekty zakoušeny. Jakým potřebám jiným, než jsou ty funkční, tyto objekty odpovídají. Jaké mentální struktury jsou s nimi propojeny a vlastně jsou v rozporu s jejich funkčními strukturami. Nebo jaké kulturní, infrakulturní a transkulturní systémy jsou uvnitř jejich přímo zakoušené každodennosti. To jsou tedy otázky, které si zde budeme klást. Ten Baudrillardův materialismus je tady vlastně tedy semiotický, v tom smyslu, že souvisí se samozřejmě s porozuměním. Ale není to jeho myšlení orientované na subjekt, ale na objekty, respektive na systémy objektů a to, jakým způsobem jsou propletené právě s mentálními strukturami, se druhy myšlení, s potřebami, s touhami, s nároky, které moderní lidé na svět mají. Jo? A jakým způsobem vlastně ty systémy objektů od prostě jídelního náčiní až po atomové elektrárny souvisejí tedy s utvářením celé kultury vlastně. Ty mentální struktury jsou tady jako pro něj vlastně velmi důležité v tom smyslu, že to, co on tady dělá, je právě v návaznosti na Foucaulta takzvaná analýza diskurzu. A diskurs, ale tady právě u Baudrillarda už není pouze jako nějaký systém vědění, který prochází v určité historické epoše napříč různými disciplínami a druhy umění a literatury. Ale je to systém teda mentálních struktur, které jsou vlastně souvisejí s těmi objektovými, předmětnými strukturami. S jejich funkčností a s tím, co je jako ještě navíc, víc než funkčnost. Jo, problém jako funkce je v celé té knize velmi důležitý v tom smyslu, že původně ty lidmi vyrobené předměty mají určitou funkci, k něčemu slouží. A Baudrillard velmi přesně a ve svých detailních analýzách, ta kniha je jako poměrně dlouhá, ukazuje, jak vlastně v moderních společnostech ta jako
funkce těch předmětů je překrývána něčím ještě dalším. Jo, totiž tím, jak se vztahují k našim touhám, k naší potřebě ovladatelnosti a bezpečí a k různým jako dalším motivům, které jsou jakoby psychické vlastně, ale které nakonec nesouvisejí už s tou funkčností těch předmětů. Mluví například o genderu fetišizace. Jo, čili není pro nás důležité, že třeba auto jezdí a přepravuje zboží, ale je pro nás důležité, jak auto vypadá a jaký je s ním spojovaný sociální status a jestli je krásné a nové, no spíš než to, že jezdí. Takže tohle je takový druh vlastně strukturální analýzy, která má snahu vlastně skrze ne analýzu jako myšlení, ale skrze analýzu vztahů lidí a předmětů vysvětlit vlastně fungování celého sociálního systému. No a pokud jsme v oblasti filozofie médií, tak tady už jako zřejmý ten jeho přístup k problematice médií. Nejde mu o média jako o prostě nějaké sdělovací prostředky a o jejich obsahy. Jo. Ve filozofii médií obecně vždycky jde o média jako taková. Právě jako o určité systémy předmětů, které jsou zároveň spojené s mentálními strukturami a se sociálními a kulturními podmínkami, v nichž fungují a které sami vlastně vytvářejí. V dalším textu tady máme vlastně příklad konkrétní analýzy, který vypadá takto. Vezměme ruku. Jejíž význam pro jaksi systém gest, pomocí nich něco kontrolujeme, jsme již zmínili. Gestural system of control, systém gestické kontroly. Prvním cílem všech moderních objektů je manipulovatelnost. Co je ale povahou ruky, přirozeností ruky, která takto determinuje formu těchto objektů? Určitě už to není jaksi chápavý orgán, který zaměřuje úsilí. Spíše už to není nic více než abstraktní znak manipulovatelnosti. Pro něj jsou tlačítka, držadla a tak dále, nebo jemuž jsou tlačítka, držadla a tak dále, stále lépe přizpůsobená. Takže operace, které se týkají, už nevyžaduje manuální práci, ale ve skutečnosti se odehrává jinde. Zde jsme znovu objevili mýtus přirozenosti, o němž jsem hovořil výše. Lidské tělo nedeleguje nic víc než znamení své přítomnosti objektům, jejichž fungování je od této chvíle nezávisle. Tady v tom textu je důležitých několik momentů. Za prvé pojem manipulovatelnosti.
kdy vlastně základní lidský vztah ke světu je právě ten technologický vztah, jak svět ovládat, jak s ním snadno manipulovat, že? Což samozřejmě souvisí s rukou, které vlastně jsou ty předměty, které používáme, jsou přizpůsobené ruce, že? Aby se dali teda uchopit a aby se pomocí ruky s nimi dalo manipulovat. Jo, ale právě tady, že už to je jedna z prvních analýz toho, čemu Baudrillard říká mizení. Jo. Ruka se vlastně už jakoby vytrácí. Vytrácí se tedy jako lidské tělo v tom smyslu, že už z ní nezůstává nic než abstraktní znamení manipulovatelnosti. Jo, dobře je to vidět například na dotykových displejích, jo, kde samozřejmě ta ruka je jako takovéto abstraktní znamení přítomna. My mačkáme virtuální tlačítka, vlastně jak by řekl Baudrillard, simulakra tlačítek, která vlastně nejsou fyzickými tlačítky, jsou jenom elektrickými a světelnými údaji. A v těch předmětech ta ruka je už teda přítomna úplně jinak, než jako je třeba v rukojeti meče, jo, kdy prostě ten meč se skutečně jako drží v ruce. Jo, nebo kosy na kosení, kde skutečně to uchopení tělesné je jako podstatné, jo, pro utváření toho předmětu. My už jsme ale v jiné situaci, kdy ta přímé tělesné spojení mezi předměty a lidmi se vytrácí. A lidské tělo tady deleguje jenom znamení, znak své přítomnosti. Všechno se jako proměňuje ve znaky. A to, co je nyní vlastně už manipulovatelné, s čím zacházíme, vlastně nakonec už nejsou ani ty věci, ani ty předměty, ale pouze znaky, nebo, jo, které se ale k ničemu nevztahují, které jsou znakem sami pro sebe, sami o sobě. Lidské tělo deleguje své schopnosti a ten systém těch předmětů je teďka vlastně nezávislý na člověku. No a tady to oddělování vlastně té technologické sféry, která původně je vázána na tělesnost, ale pomocí právě designu a pomocí potom různých technologií informačních se vlastně celý systém předmětů a zejména pak celý systém jako médií vlastně stává nezávislým na těch uživatelích. A tento proces osamostatňování toho předmětného světa a vlastně také hlavně světa symbolického je pro Baudrillarda zásadně důležitý, protože vlastně vyjadřuje, nebo odtud vedou potom ty jeho úvahy, které se týkají právě simulace. No, toho, že vlastně my už nežijeme ve světě reálných věcí, na které jako tělesně narážíme, které nám kladou odpor, které musí být nějak uchopeny. My už žijeme pouze ve světě, kdy manipulujeme se znaky nebo s nápodobami, které ale už nic nenapodobují, což je teda ta definice toho simulakra, jako nějaké
reality, která je vlastně hyperreálná. Je víc než reálná, protože je jako nezávislá na přímé lidské zkušenosti. Naopak, tuto lidskou zkušenost obklopuje vlastně ten systém objektů a znaků, které dohromady vlastně určují to, jakým způsobem zakoušíme. Systém komunikace prostřednictvím médií, prostřednictvím technologických prostředků komunikace se osamostatnil od nějakého přímého lidského kontaktu, od rozhovoru, sdělování tváří v tvář a stal se nezávislým na našem konkrétním životě. Jo. Ovládá ho tím způsobem, že vlastně nás úplně jakoby odtrhuje od reality v tom jeho smyslu a nechává nás žít ve světě něčeho, čemu ani nemůžeme říkat zdání či iluze, protože zdání a iluze už se vztahuje nebo se pořád vztahuje k nějaké představě reality. Simulace je něco, co už realitu úplně opustilo a je velmi zajímavé, že právě ten proces toho jaksi mizení reality, ztrácení se skutečnosti, jeho zavraždění, Baudrillard tady v té jako úvodní knize velmi jako geniálně vlastně dělá materialisticky takzvaně. To znamená na předmětech našeho každodenního užívání. A vlastně skrze ně ukazuje, jak celý ten systém produkce těchto předmětů, spojený samozřejmě s problémem kapitálu, jak tenhle systém produkce a konzumace především těch předmětů, jejich užívání vede do světa hyperreálného. Závěrečný citát ze systému objektů je tento. Je to spíš tak, jako v případě iluzionisty z našeho příběhu. V odpověď na dokonalost stroje je veden k tomu, aby jak si rozmontoval a mechanizoval sám sebe. Koherence jeho vlastní strukturální projekce tak degraduje člověka na zárodek nebo nedochůdče, by se dalo přeložit inchoate. Tváří tvář funkčnímu objektu se lidská bytost stává dysfunkční, iracionální a subjektivní. Prázdnou formou, otevřenou tedy mytologii funkčního. Otevřenou projektování fantazií, jež vycházejí z ohlupující účinnosti vnějšího světa. Ten příběh, na který on tady odkazuje, je příběh iluzionisty, který si na pódium v nějakém kabaretu přinese stroj, který se podobá vlastně člověku. A on se během toho představení, vlastně ta iluze spočívá v tom, že ten iluzionista se chová úplně přesně jako ten stroj, takže je k nerozeznání od toho stroje.
Tenhle příběh je teda zase určitým jako metaforickým vyjádřením Baudrillardova přístupu k technologii, k technologické civilizaci. Člověk rozmontovává a mechanizuje sám sebe. Tím, jak se ty předměty osamostatňují a jak jsou vlastně pro nás čím dál tím více předmětem touhy. Toužíme potom nevědomně mít předměty. Samozřejmě my potom toužíme vědomně, ale ty motivy té touhy jsou nevědomé. Mít telefony a počítače a automobily a na co si vzpomeneme, co činí náš život jaksi příjemnějším, lepším, lépe zvladatelným, lépe manipulovatelným. A v tomto procesu, kdy na jednu stranu se ten svět předmětů, objektů tedy osamostatňuje, tady si musím uvědomit, tady, že to nejde jenom o ty objekty samotné, ale o systém objektů, čili o vazby mezi jaksi sociálními, mentálními, tělesnými a politickými strukturami. A ten proces toho jako mechanizace člověka, toho jeho zjednorozměrňování, jak by řekl Herbert Marcuse, jednorozměrný člověk, jeho známý text, který je také vlastně takovou poststrukturalistickou nebo postmarxistickou kritikou současné společnosti. No, tak mechanizace člověka tady znamená právě to, že lidské bytí ztrácí svou samostatnost, že se stává nápodobou toho objektivního světa, který funguje dobře. Jo, na tom právě systému těch předmětů je důležitá ta funkčnost v tom smyslu, že jako původním východiskem jejich vytvoření, aby dobře fungovaly. A celá vlastně moderní věda, která je založena na matematice, na přesnosti a na fyzice a na přístupech, které jsou exaktní vlastně. No a i ve filozofii vlastně té moderní je důležitá jako přesnost a jasnost, exaktnost myšlení. Tak vlastně tenhle ten proces člověka přibližuje tomu těm strojům. To, co je známo jako lidské, se stává dysfunkčním, iracionálním, subjektivním v porovnání s tím jaksi dokonale fungujícím systémem objektů, které vlastně nakonec, jak už víme dnes, se dokážou vyrábět vlastně sami sebe. Člověk už se stává jenom obsluhou strojů, které vyrábějí stroje. No a postupně se dostáváme do situace Matrixu, který mimo jiné také Baudrillard vlastně analyzoval. A byl to jeho oblíbený film. Totiž do situace tedy jako bujení té strojové sféry. Jo, tady v té knížce ovšem Baudrillard říká, já se nebudu zabývat stroji. On se úmyslně zabývá tady předměty, které nejsou stroje přímo. O to zajímavější je vlastně ta jeho analýza. Jakoby tady člověk mizel, stával se něčím, co v tom světě těch dokonale fungujících strojů nemá místo, co je už jenom nějakou chybou, virem, něčím, co je tady navíc, protože to vlastně zabraňuje
tomu hladkému fungování. No. Odtud potom by se mohly odvíjet, že další úvahy, které se mohou týkat třeba umělé inteligence a její budoucnosti, jo, nebo které se mohou týkat právě budoucího systému výroby, který bude síťově propojený a decentralizovaný a založený právě na počítačově řízené výrobě strojů stroji. To jsou plány takzvaného průmyslu 4.0, který vede čím dál víc k té jako eliminaci té lidské složky. V další části se budeme zabývat několika ukázkami z knihy Simulakra a Simulace. První text je tento. Dnešní abstrakce již není abstrakcí mapy, dvojníka, zrcadla nebo pojmu. Simulace již se netýká teritoria, nějakého referenčního soucna nebo substance. Simulace je dnes, nebo abstrakce ve smyslu simulace je vytváření modelů reality nebo reálného bez původu nebo bez reality, hyperreálného. Teritorium již nepředchází mapě, ani ji nepřežívá. Je to nicméně mapa, která předchází teritoriu. Přednost simulakra, což ohrožuje samotné teritorium. A pokud se máme vrátit k povídce, dnes je to teritorium, jehož zbytky pomalu se rozkládají napříč mapou. Je to reálné, ne mapa. Jehož známky přetrvávají tu a tam v poušti, v pouštích, které už nejsou pouštěmi říše, ale našimi. Poušť samotné reality. Tady tenhle zase citát se vztahuje k několika věcem. Za prvé k problému vztahy mezi mapou a teritoriem, přičemž tento problém zajímavým způsobem zpracoval v jedné své povídce Jorge Luis Borges. A ta povídka je vlastně o tom, jak se nějaké, myslím, čínské říši pokusili vytvořit mapu takového typu, která by byla dokonalá. To znamená, že by dokonale zobrazovala teritorium, kterého se týká. A tato dokonalá mapa vlastně je nakonec té povídce tak dokonalá, že splyne se samotným teritoriem, protože zobrazuje každičký jeho detail v poměru 1:1. Tady ten problém vztahu mapy a teritoria se tam jde obecně o to, že mapa nikdy nemůže být dokonalou kopií. Jo? Že mapa nikdy vlastně není tím teritoriem. Jo? Čili, že teritorium tradičně předchází vytvoření mapy. Jo? A mapa je prostě vždycky se nějakým způsobem přiměřuje k tomu teritoriu. Jehož je obrazem. Jo, stejně tak vlastně je tady případ dvojníka, zrcadla nebo pojmu. Pojem se původně má vztahovat k nějaké
substanci, k nějaké věci, teda, kterou charakterizuje, definuje. A čili ta realita toho, toho, co má být definováno, jakoby předchází formování toho pojmu. Stejně jako v případě mapy. To, čemu říká Baudrillard hyperrealita, je už něco jiného než mapa. Nějaké zobrazení skutečnosti, které se k té skutečnosti odkazuje. Jo. Je to model, který už nemá vlastně ke skutečnosti žádný vztah. Naopak je to model, který předepisuje tu skutečnost. Předchází té skutečnosti a říká, jak se ta skutečnost má vlastně chovat. Jo, tím pádem vlastně z tohoto hlediska realita je něco, co je manipulováno, ovládáno, řízeno modelem. Modelem, který není obrazem či odrazem reality, ale který funguje sám o sobě jako určitý systém souřadnic, podle nichž se má vlastně to teritorium, respektive ta skutečnost, která je zobrazována, popisována, chovat. Jo. V té povídce o tom čínském císařství, kde vytváří tu dokonalou mapu, potom vlastně nakonec ta mapa překryje to území a začne mizet a rozpadat se, takže už jenom někde zbývají prostě rozházené kousky, zbytky té mapy, která vlastně je překryta zpět skutečností. No a tady je to naopak. My podle Baudrillarda žijeme ve světě, kde už jenom zbývají ostrůvky skutečnosti, bývalé reality, která nebyla popsatelná, modelovatelná, manipulovatelná. V závěru života se vlastně Baudrillard vyjadřuje v tom smyslu, že jediné, co mě už teďka zajímá, je skutečná událost. Něco, co nemůže být předem naplánováno, něco, co nemůže být předem jaksi vědět, něco, co je nečekané, co je zcela nahodilé, co se vymyká vlastně všem našim představám a modelům. A hyperrealita je právě jako označení pro ten druh fungování komunikace a fungování společnosti, který diktuje vlastně té skutečnosti, jak se má chovat. Modelování, že jo, skutečnosti je základní dneska jako technologický a informační postup. Máme modely počasí, máme medicínské modely, které modelují a předvídají chování nemoci. Jo, máme modely úplně na všechno. Jo, modelování v matematice, ve fyzice a v technických vědách je dneska základním nástrojem vlastně vědění a poznávání. A v tomhle smyslu tedy žijeme ve světě, ve kterém už není žádná realita ve smyslu toho, co je nezvladatelné, co přesahuje naše systémy modelování, co se jim vymyká. My žijeme v dokonale uzavřeném, podle Baudrillarda, vlastně světě, který směřuje vlastně v tomto smyslu k naprostému jako nahrazení a rozložení té bývalé reality, z níž se už stává pouhá simulace. Tady v tomhle krátkém úryvku potom vysvětluje Baudrillard
ten proces proměny vztahu mezi tedy reflexí a jejím obrazem, mezi realitou a jejím obrazem. Toto jsou tedy postupné fáze obrazu. Za sebou následující fáze obrazu. Obraz je odrazem hlubší skutečnosti. První fáze. Jo. Obraz je maskou a zbavuje tu hlubší skutečnost přirozenosti, denaturuje ji. Zbavuje ji přirozenosti. Stává se její pouhou maskou. V dalším kroku maskuje absenci hlubší reality. V dalším kroku nemá žádný vztah k realitě vůbec. Je z něj už jenom čisté simulakrum. Původně tedy, dejme tomu, si lidé mysleli, že obraz je obrazem nějaké skutečnosti, že je její nápodobou, že sice nedokonalé, ale přece ji zobrazuje. Jo. Ta skutečnost je něco, samozřejmě, co teda tomu obrazu se vždycky vymyká, protože mapa není teritorium. Protože obraz je jiného řádu, než to, co zobrazuje. A postupně vlastně s prohlubováním vlády obrazů všeho druhu a tím pádem tedy vlády médií všeho druhu, komunikačních prostředků, které jsou založeny už ale ne na zobrazování v tom smyslu vztahu k realitě, ale na simulování, no, tak se stáváme tedy obyvateli hyperreálného světa, který je světem simulací. Televizní zprávy například nejsou nic jiného než simulace. Nevztahují se ani tak k nějakým reálným událostem, ale jsou jaksi předpisem toho, jak máme ty takzvaně reálné události vnímat. No, ale my skrze ten svět technologických obrazů už se vlastně nevztahujeme k ničemu mimo ty obrazy, podle Baudrillarda, ale pouze kolujeme jako nějaká přidaná hodnota systému těch technologických obrazů a také jako v systému těch technologických předmětů. Žijeme ve světě čistých simulaker, čili obrazů bez jakéhokoliv vztahu k realitě. Stejný problém potom v dalším úryvku je tedy spojený se vztahem mezi informací a významem. Žijeme tedy ve světě, kde je více a více informací a méně významu. Nebo právě naopak je zde přísný a nutný vztah mezi oběma, tedy mezi informací a významem. A to v tom smyslu, že informace přímo ničí význam a označování, tedy že je neutralizuje. Ztráta významu je přímo spojená s rozpouštěním, s rozpojovací aktivitou informace, médií a masmédií. Proces osamostatňování technologické reality
respektive té komunikační, té mediální reality tady, je podle tohoto textu přímo spojený se ztrátou významu. Význam je něco, co existuje ve vztahu k subjektu, ve vztahu k tomu, pro koho má něco význam, pro koho něco znamená. Informace, která jako podle nějaké tradičnější definice je to, co přenáší významy mezi jaksi jednotlivými účastníky komunikace, tak podle Baudrillarda naopak významy ničí. Destruuje označování, neutralizuje je. Co to vlastně znamená? V jakém smyslu informace ničí význam? Tady se samozřejmě dostáváme k problému, na který jsme narazili v souvislosti s Friedrichem Kittlerem. Co je to tedy vůbec informace? A vůbec v rámci přemýšlení o médiích je tenhle problém nějakým způsobem zásadní. Informace u Baudrillarda je vlastně, nevím, jako nečetl jsem jeho úplně jako definici toho, co je informace, ale můžeme to nějakým způsobem odvodit. Jo? Protože v jakém smyslu může informace ničit významy? No, informace teda v tomhle smyslu je něco, co pro subjekty vnímající, zakoušející, případně myslící, nic neznamená, protože informace je pouze jaksi položka v toku dat uvnitř informačního systému. A čím víc je informací, tím méně je významu. Jo? Čili to můžeme chápat dvojím způsobem. Za prvé tedy, že jak už jsem řekl, že informace je tedy něco, co je vlastně, co samo žádný význam nemá. Co ideálně ho nějak jako přenáší, ale v rámci informace, jak funguje v tom informačním systému, žádný význam není. Že? Jo, když vezmeme třeba Morzeův kód, tak význam Morzeova kódu vzniká, až když ho někdo přečte. Že? Význam je vázaný na toho interpreta. Když to samotné ty tečky a čárky, ty žádný význam nenesou. Čili v tomto smyslu můžeme chápat, že informace ničí význam. A můžeme to chápat ještě v druhém smyslu, totiž v tom smyslu, že čím víc je informací, tím méně je významu. Jo, že čím víc jsme přehlceni a zasyceni informacemi ve smyslu přenášených toků dat, tím méně pro nás vůbec něco znamenají. Příkladem tady je pro mě třeba Spotify, čili vlastně služba webová, internetová na distribuci hudby. Před hudebními sítěmi, před streamováním hudby se hudba musela potkat. Buď to jste si museli teda koupit desku, kazetu nebo CDčko, nebo jste šli na živý koncert. Dneska žijeme v době hudby, která je neustále přístupná ze všech žánrů, ze všech prostě oddělení hudebních, ze všech kontinentů, ze všech dob a všech stylů najednou. Hudba už se vlastně ani tak nevztahuje k nějakým živým interpretům, jako k nějakým datovým položkám. A čím více jsme tou hudbou přesyceni, protože ona neustále plyne a neustále proudí, tak tím je pro nás méně významná. Jo? Ta snadná dosažitelnost
neustálý přísun toho, co můžeme konzumovat jako členové masové společnosti, která je založena na konzumu, na neustálém tedy jako koloběhu produkce a spotřeby. No, tak jako členové této společnosti jsme zvyklí na tenhle instantní přísun informací. A ten se netýká jenom hudby, ten se týká úplně všech druhů informací. Pokud a do té míry, v jaké teda žijeme virtuálně na síti, tak žijeme v hyperrealitě podle Baudrillarda. V záplavě informací, které se vztahují jenom sami k sobě a nemají žádný vztah k realitě. Hudební zážitky už se nemusí jaksi potýkat s tím odporem reality, s tím, že musíme někam jet na koncert, nebo že si musíme pořídit ten nosič, který tu hudbu, na kterém je ta hudba zaznamenána. Žijeme v jakémsi mateřském lůnu, kde jsme tak jako právě Neo v Matrixu obhospodařování, oblévání, nebo jak to říct, zásobování neustálým přísunem dat, která pro nás vytvářejí realitu, ale není to realita, je to simulace. A není to napodobení nějaké vnější skutečnosti, ale je to simulace, která je uzavřená sama do sebe. K ničemu mimo sebe se nevztahuje. No a pro Baudrillarda to není žádná science fiction. To není jako nějaká situace, do které teprve dojdeme, možná v budoucnosti, ale to je situace, ve které už dávno, už od těch 80. let, 70. dokonce let, jsme. Totiž v situaci, kdy informační mapy skutečnosti zcela determinují skutečnost tím způsobem, že ji likvidují, protože ji nahrazují a nejenom z hlediska nějak, jako toho obrazu vnímaného, ale i z hlediska vlastně našich potřeb a požadavků, protože jaksi masová média zásadním způsobem programují ty naše potřeby. Jedním z důležitých prvků nebo témat Baudrillardových analýz ve více jeho textech je reklama. A to, jakým způsobem vlastně reklama v médiích funguje. A to, že vlastně reklama může být takovým příkladem velmi dobrým toho hyperreálného světa, kdy vlastně simulovaná skutečnost nejenom nahrazuje svým obrazem jako přímo prožívanou skutečnost, ale formuje naše očekávání, naše touhy a naše požadavky podle toho, jak si producenti přejí, abychom konzumovali. Klasický druh kritiky vlastně reklamy. A Baudrillard byl jeden z prvních, kdo ho formuloval teoreticky. Závěrečný citát z této knihy je následující. Je zbytečné ptát se, jestli je to ztráta komunikace, co produkuje tuto eskalaci do simulakra, nebo jestli je to simulakrum, které je tu dřív,
pro tyto dissuasive, zrazující dissuasive účely. Tedy, aby zkratovalo předem jakoukoliv možnost komunikace. Přednost modelu, který přivolává konec reálného. Je zbytečné ptát se, co je první. Není nic první, je to kruhový proces. Proces simulace, tedy hyperreálného. Hyperrealita komunikace a významu. Více skutečné než skutečné. Tak je skutečné zrušeno. Tohle je takové závěrečné krystalické vyjádření toho vlastně přístupu k simulaci a k hyperrealitě, který o němž Baudrillard mluví. Tady je asi nejzajímavější nyní ten vztah mezi komunikací a simulací, kdy teda komunikace se stává prázdnou, bezvýznamnou, stává se jenom přesunem údajů a dat sem a tam. A tento proces vlastně neustálého jako bujení komunikačních nástrojů a prostředků vede, tedy eskaluje ve vzniku simulovaného, hyperreálného prostředí. Komunikace, čili výměna nějakých významů a názorů a je vlastně něco, co už nemá smysl, nebo co vlastně jako je předem odsouzeno k nezdaru, protože se to k ničemu nevztahuje. Komunikace je komunikací jenom pro komunikaci. Je zapouzdřená sama do sebe. Jo? A tím pádem se vlastně stává totální simulací, odtrženou od tělesného, žitého světa. Tady myslím, že nečekaně se ukazuje to, co Baudrillard vlastně opakovaně tvrdí, když říká, že já jsem vlastně jenom sedlák. Já jsem původně, nejsem z žádné intelektuální rodiny, jako většina mých kolegů. Já jsem vyrůstal na vesnici a tady je právě se jako je vidět, že to myslí vážně, protože očividně základem té jeho jako kritické analýzy médií a současné společnosti a jejich provázanosti je právě ten jeho zvláštní pojem reálného reality, který podle mého nutně právě souvisí s tou tělesnou přítomností člověka ve světě, s tím tělesným potýkáním se, dejme tomu zemědělce s půdou. To už nemůžeme zažít většina z nás, respektive naopak zase se dneska, že objevují hnutí, tendence a pokusy, abychom to znovu zpátky zažívali, totiž to tělesné setkávání se světem, které dneska je překryto a zahlceno a zničeno vlastně technologickým stavem světa. Stroji a komunikačními stroji, médií. Dneska například potraviny, které jíme, tak většinu z nich si kupujeme v supermarketech a většina z nich, nebo často tyto potraviny, že jsou pěstovány v umělém prostředí. Například existuje takzvané vertikální zahrady, které jsou zcela mechanizované, kde se nepoužívá žádná půda, jenom vlastně hydroponie, že jo, čili jako živné roztoky, ve kterých ty rostliny velmi dobře rostou. A pro Baudrillarda jsou vlastně takovéhle rostliny, že jo, pěstované na umělém světle,
na bez půdy v živných roztocích, což jsou chemické koktejly uměle vytvořené, tak to jsou simulakra samozřejmě. To jsou hyperreálné věci, které jsou reálnější než reálné. Hlávka zelí vypěstovaná tímto způsobem je více skutečná než skutečná. Je to něco víc než realita. Než ta stará realita toho tělesně prožívaného světa. Baudrillard taky se hodně zabývá problémem klonování a ta vlastně představa toho naklonovaného tvora nebo naklonované bytosti nebo jeho genetické manipulace a proměny je taky součástí vlastně toho jeho pojetí vlastně hyperreality a simulace. Protože samozřejmě ovce Dolly, že první naklonovaný organismus, je simulakrum. Nemá žádné rodiče, nevznikla jako z žádných jako ovcí skutečných, byla vyprodukována pomocí složitého chemického, jako složité chemické technologie. A nemá očividně jako schopnost vlastně dál existovat, protože se vlastně zhroutí nakonec. No a tady to je pro Baudrillarda vlastně důležité, že nejenom, že to, ta realita je zrušena, v tom smyslu, že je jako překryta tou technologickou manipulací obrazů, ale i věcí. Tak nejenom, že je zrušena, ale dokonce, jakmile se stává tou hyperrealitou a ztrácí ten vlastně jako výživný zemědělský vztah k té tělesné půdě zkušenosti, tak vlastně nakonec odumírá, protože jaksi nemá z čeho čerpat. Čerpá sama za sebe, je do sebe zacyklená a bují, samozřejmě neustále bují, ale je to rakovinové bujení, jo. Další motiv, kterým se často zabývá, je rakovina. A rakovinové bujení je pro něj samozřejmě metaforou současného světa. Jo, kdy vlastně dojde k deregulaci růstu, který začne jako maximálně bujet až takovým způsobem, že zahubí sám sebe. Tomhle tedy taky musíme chápat, v tohle souvislosti musíme chápat pojem hyperreality a simulace jako něco smrtelného, něco, co souvisí tedy s vraždou reality. Tolik tedy k simulaci a simulakrům. Na závěr jsem si připravil pár úryvků z článku vlastně, nebo z eseje, který se jmenuje tedy What are you doing after the orgy? Co děláš po orgiích? A tady vlastně vysvětluje svůj pojem obscenity. Baudrillard. Co se myslí tou orgií nejdřív, nebo těmi orgiemi? Myslí se tím samozřejmě v zcela obecném smyslu proces rozvoje moderní průmyslové civilizace, který zejména potom vlastně v některých okamžicích má podobu jako vlastně zvrácených orgií, kdy je vystupňován vlastně nejenom si put touhy, ale i put smrti, jo, kdy vlastně jsou zcela jako vystupňovány a znásobeny a zase znovu jako bují strašným způsobem veškeré jako ty základní touhy, které v nás jsou, ty základní jako motivy, které jako nevědomě nás ženou. A ty v rámci té moderní civilizace vedly jako nejprve vlastně k explozím, jo,
explozím první a druhé světové války. A potom vlastně takové k něčemu, co můžeme nazvat návratem hedonismu po roce 89. Jo? Tím, že vlastně zbuřením toho rozdělení světa na západ a východ najednou vlastně se plně rozpoutala, jak si stavidla konzumu. Ve všech směrech, jo? Nejenom ve smyslu nakupování základních potřeb, ale ve smyslu nakupování všeho, nakupování zážitků, nakupování drog, nakupování sexu. Jo? Celý svět jakoby od 90. let byl nebo od roku 89 byl v jedné dlouhodobé orgii, takové jako civilizační, která se ale nakonec jako zhroutila do sebe. A jedním z těch momentů, což je taky vlastně důležitý Baudrillardův text, je válka v zálivu. A to, co jí předcházelo, tedy útok na dvojčata, na ty mrakodrapy v New Yorku. A Baudrillard potom už nemluví o explozi toho moderního, průmyslového, technologického a mediálního světa, ale mluví o implozi. O tom, že vlastně ten systém se začíná hroutit do sebe. A myslím si, že dnes můžeme velmi jako jasně pozorovat, jakým způsobem k tomu dochází. Jakým způsobem vlastně se ten kulturní systém moderního světa skutečně jakoby už nevede k nějakému výbuchu té světové války, ale vede k jakémusi postupnému hroucení se do sebe, kde jo, když to vezmeme jako z globálního hlediska, kde je samozřejmě mnoho jako různých ohnisek válečného konfliktu, ale ta jsou vlastně nějakým způsobem jenom lokální, kontrolovaná a to velmi jako promyšleným způsobem, ale my jako zažíváme něco jiného, že jo? Nezažíváme třetí světovou válku, ale zažíváme z Baudrillardova hlediska implozi toho hyperreálného světa, který se jako vlastně hroutí sám do sebe, podle něj. A s tím vlastně teda souvisí jeho pojem obscenity také. Přečteme si k tomu teda následující. Naše obscenita už není skrytá. Už to není jaksi špinavé nebo nečisté ukázání, viditelnost toho, co může být viděno. Je to abjekce viditelného. Čili ponížení viditelného. Hloupost, bláznovství, šílenství, násilí. To byly obscenity měšťanského světa, který byl oddán osvícenému kritickému soudu. Naše obscenita je obscenita systematizovaného univerza. Je zrcadlem našich technologií. Není to jen obscenita sexu, ale informací, mikrobiologie, sítí. Do té míry, do jaké všechny komponenty závodí v tom, jak se prolomit do konstelace tajemství.
Naše obscenita už není hmatatelná, je transparentní. Zasahuje již mimo hranice celého rozsahu našeho komunikačního světa. Je to chladná obscenita, vybílená obscenita, zbavená lubricity, tedy jakési kluskosti, zbavená smyslovosti. Je to obscenita perverzity nebo inhibice. Odpovídá nepodstatnosti reálného a jeho nulitě. Známe výraz obscénní chování, jako například, když se někdo obnažuje na veřejnosti. Čili, že ukazuje to, co má zůstat skryto. Ukazuje to, co tady nemá být ukazováno. Jo, to, co vlastně patří do temnoty. No, jo, jako je třeba násilí nebo šílenství. Něco, co tady ve světě osvíceného člověka, tedy ve světě moderního člověka, který se řídí přece svým rozumem, nemá co dělat. Obscenita, o které mluví Baudrillard, je jiného druhu. Je to obscenita, která je zaprvé tedy zrcadlem našich technologií. Není to jen obscenita sexu, ale právě třeba jako sex ve smyslu zobrazovaného sexu, ve smyslu pornografie, která je typickou simulací, jo, která není žádným skutečným sexem, vlastně, ale jenom simulací sexu za účelem vydělat peníze, dejme tomu. Ale nejenom, to má jako víc účelů samozřejmě, nebo víc jako funkcí. Má ta pornografie sociálních, jo, a kulturních. Ale v tomhle smyslu právě jde i jakousi pornografii informací, biologie, sítí. Jo, kdy vlastně nesmí zůstat žádné tajemství. Tajemství musí zůstat, musí být prolomeno. Tajemství je spojeno s realitou. Realita jako něco nezobrazitelného je vždycky jako nakonec tajemství. Protože každé její zobrazení, každé její vyřčení, každé její znázornění, převedení do komunikačního kódu je vlastně už nějakým odpadnutím od té reality. A obscenita tady v tomhle smyslu je právě plným ukázáním reality, která ale nemůže být ukázána, čili je to tady hyperrealita. Je to nápodoba reality, kterou jsme zaměnili za realitu. Nápodoba světa, která už není ale nápodobou, která se osamostatnila, jo, tak jako se prostě předměty původně, že osamostatnily od naší tělesnosti, tak se vlastně celý komunikační a informační a vědecký svět oddělil. Svět sítí, že jo, svět jako komunikačního propojení se oddělil od reality ve smyslu nepoznatelnosti, ve smyslu toho, co vlastně nemůžeme uchopit. A už žijeme jenom tedy jako podle Baudrillarda ve světě obrazů, které říkají všechno, ale nic. No, je to nulita, jak se tady říká, nepodstatnost reality, její nulita. Realita přestala existovat, byla nahrazena. No, a to nejenom vlastně na úrovni obrazů, ale skutečně na tělesné úrovni. Jo, jako je to v případě prostě biotechnologií a dalších jako různých technologií,
z civilizace moderní, průmyslová, technologická, mediální směřuje k naprosté manipulovatelnosti světa a tím ho tedy vlastně ničí. Tady zase si můžeme vzpomenout na úplně první hodinu, a totiž na Heideggera a na to, čemu Heidegger říkal Gestell. A zdá se mi, že zde se setkáme s podobným druhem jako kritiky technologie, který je vlastně výrazně negativní, ale už to není žádný jako technopesimismus, ale je to otevřený nihilismus ontologický, který podle něhož prostě ta technologická sféra odcizuje, jo, v marxistickém smyslu, odcizuje člověka realitě. Přetrhává vazby s ní a zakrývá tu původní realitu vlastně našeho činného vztahu ke světu. Tím bujením užitných věcí, bujením informací, bujením informační sféry, která se ale pod svojí vlastní tíhou začíná tedy rozpadat, respektive propadat, implodovat. Jo? Imploze, to je to důležité slovo u Baudrillarda, sama do sebe. Na závěr, poslední text. Tedy naše obscenita tedy existuje v této promiskuitě a všudy přítomnosti obrazů. Ve virální nákaze věcí obrazy. A tohle nemá žádné hranice, protože obrazy nejsou jaksi zvířecí druhy řízené vnitřními kódy. Obrazům nic nezabraňuje v bezhraničném růstu. Právě proto, že obrazy jaksi nemají sexualitu, nemají žádné pohlaví. Neznají ani sex, ani smrt. A je to snad proto, protože a je to právě kvůli tomuto, že jsme jaksi posedlí těmi obrazy. Retrenchment, period of retrenchment affecting both sex and death. Retrenchment, redukce. Jo, období redukce, zasahující jak sex, tak smrt. Promiskuita. A všudy přítomnost obrazů. Obrazů nejen tedy ve smyslu něčeho, co je viditelné, ale je zakusitelné jinými smysly obrazů, které vlastně už se ani nevztahují k vnímání, protože jsou digitálně generované. No, obrazy, které jsou vlastně obrazy obrazů, jakési jako nadobrazy, metaobrazy. A do toho jako prostoru obrazů samozřejmě spadají všechny druhy jako informací nebo toho, co je informacemi přenášeno. Naše obscenita je právě spojená tedy s touto všudy přítomností a promiskuitou obrazů, která nemá žádné hranice, jo, protože se může neustále množit a neustále plodit sama sebe prostě ta technologie neustále vlastně rozmnožuje exponenciální jako řadou, že, která potom na nějaké kritické rovině vede k vytvoření umělé inteligence, jo, čili jako totálního simulakra, které už ale nevychází, které už je jakoby nějakou další rovinou vlastně toho hyperreálného světa, protože se utváří na základě zákonitostí
které už nejsou odvozené vůbec od nikud jinut, ale jsou odvozené jenom zevnitř vlastně zákonitostí kódů, kódování, jako digitálního kódování a matematických a fyzikálních pravidel, která fungují v rámci toho jako světa počítačů nebo informačního světa. No a tam je důležité to, že tenhle jako hyperreální, nadreální svět už nejenom, že jako skoncoval se skutečností, kterou jsme dříve jako znali jako něco, s čím se můžeme tělesně setkat, ale je to... Je to jako prostor vlastně, kterého se netýká smrt ani sex, netýká se o rozmnožování, respektive pohlavní rozmnožování, že jo? To množení je tam jako přítomné až jako v tom jako biologickém smyslu, kdy jako informace rostou sami od sebe a množí se a vytváří se databáze a databáze databází a big data, jejichž analýza se pro nás už stává jako vlastně nezvladatelnou, protože jich je tolik, že jako vlastně přesahují všechno, co jsme schopni vlastně vůbec zvládnout. A v tomhle smyslu se stává jako novou realitou, že taky. Protože ta informační realita už nás přesáhla, už jako je dál než obyčejné lidské bytosti a my už jsme jenom těmi určitými jako prvky v tom technologickém systému, který nezná smrt. Že? Smrt právě je pro Baudrillarda vlastně jako poslední záštitou reality. Protože smrt je něco, kde končí rozum, kde končí vnímání, kde končí lidská možnost realitu ovládat, manipulovat, něco s ní dělat, nějaký upravovat, vztahovat se k ní. Jo, smrt je radikální předěl a smrt je jako transcendentní vůči člověku, protože nad ní nemá moc a hyperreální svět stále bujících obrazů, respektive informace, informačních toků, je svět, který nezná smrt. Smrt je už jenom vzpomínka na smrt. Smrt je něco, co existuje už jenom na okrajích jako možnost výpadku elektřiny. Tohle je tedy, no, byla taková zase asi až příliš dlouhá, ale vlastně velmi stručná úvaha o Baudrillardovi a jeho vztahu k médiím.